Oh. Ajá. ¡Cosita! ¿Ves, Jenny? Nani, ¿ves? ¿Ves, Zapepi? ¿Shop? ¿Santa dame? ¿Ves? ¿Santa? ¿Hola, pai? Ya, no me gusta que se me haga. No, spíš máma, než to zapálila. Yeah.
No zlobila, zlobila. Santo. Čo, mi len záda pre? Ja nemám telefón. Ja si je skazujem. Ahoj, Santo. Ahoj. Ahoj. Thank you.
Si... Ani, Libby, ja, co se ti nezdá, Ajo? Musíš jít dál, dál? Musíš jít dál? Pepi, otevří to. Haló? Thank you.
Turn him out a bit, Ayaf. Teo, do školy. Jo. A ještě mám vláčky. A ty máš co? Tato, koukej, co jsem dostala. Teo. To je krásný. Taky, a já koukej. No. Nemůžu natačit. A kde je Janička? Tam je. A Janička si rozhodla mě vyhodit. Jo. No. Jo. Tady má táta. Táto.